Tak dobrý den, já vás zdravím a vítám u videa, které je zamýšlené jako náhrada našeho prezenčního setkání na filologicko-lingvistickém semináři. Tam se takhle uvidíme několikrát, třikrát a to proto, že máme setkání zaměřená na různá témata. To dnešní se bude týkat jazykové situace turečtiny, potom další bylo ohledně starší turecké literatury a nakonec, to je myslím v lednu, bychom si udělali takový přehled té novější, modernější turecké literatury. Co si pod tou jazykovou situací turečtiny můžeme představit, je, že se podíváme na její základní rysy jazykové, jak se liší například od češtiny nebo nám jiných známých jazyků. Podíváme se na demografickou situaci, jakými jazyky byla turečtina v kontaktu. A ne to, ale podíváme se i na to, jak turečtina variuje, a to nejen v prostoru, ale i v čase. To znamená, že se podíváme nejen na dialekty, ale i na to, jak vypadala turečtina v různých historických období a dotkneme se i toho, jak turečtí mluvčí nazírají ten jazyk takový, to znamená, jaké mají takzvané jazykové postoje. Já jsem na ten dnešní seminář připravil prezentaci, která nám pomůže jednotlivé body, o čem budeme mluvit, ilustrovat. Ještě jednou tedy, na co bychom se dneska podívali, tak zaprvé se podíváme na genetickou a typologickou situaci turečtiny, jaká má demografii a její nějaké základní kontakty, se kterými ta turečtina přichází do styku. A potom se podíváme na několik takových charakteristických rysů turečtiny, jako je aglutinace, syntax, vokální harmonie a evidencialita. A pak bychom se podívali na dialekty, ilustrovali bychom si dva z nich a na závěr nás čeká povídání o historii turečtiny a na tom, že bychom si jednotlivé období trochu více zproblematizovali. Tak podívejme se na tu první část. Turečtina, jak mnozí víte, je jazyk, který je geneticky i typologicky odlišný od indoevropských jazyků. To znamená těch jazyků, které známe a kterými mluvíme, jako například čeština, angličtina a tak dále, ty světové různé jazyky, ale i od jazyků afroazijských. Tady je takový krátký text, úryvek z té základní listiny práv a svobod, na kterém si můžeme ukázat, jak turečtina vypadá a zní. Já ho přečtu, ať si uděláme obrázek o tom té zvukové stránce. Bütün insanlar hür haysiyet ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler ve birbirlerine karşı kardeşlik zihniyetiyle hareket etmelidirler. Takže takhle turečtina i zní. Co ještě pro nás ta genetická a typologická odlišnost znamená je, že z hlediska té genetiky nenajdeme společnou slovní zásobu a to je vlastně vidět na tom jazyce, že tady nenajdete žádné slovíčko, které by bylo společné s těmi jazyky indoevropskými, pokud to není přejímka. To znamená, jako například, když byste srovnávali mezi angličtinou a češtinou, tak v angličtině máme goose, a znamená to husa, že v té češtině to zní velice podobně, tak tahle ta berlička, tak o tu se v turečtině nemůžeme opřít, ale ani o tu typologickou berličku, protože z hlediska typologie je ta turečtina velice odlišná, to znamená ani takové naše představy o tom, jak ty jazyky fungují, když člověk zná jenom ty indoevropské, tak to bohužel také není úplně nápomocné. To znamená třeba
si můžeme představit, že všechny indoevropské jazyky mají předložky, tak v turečtině to neplatí. V turečtině ta předložka stojí až za tím slovem a říká se jí záložka. Turečtina tedy nepatří mezi indoevropské jazyky, ale patřila by do takzvané turkické jazykové rodiny. A zde máme mapu těch jednotlivých turkických jazyků, nebo respektive spíše tedy jednotlivých větví turkických jazyků. Takže červená by nebyla pouze tady turečtina v Anatolii, ale to by byly všechny ty oghuzské jazyky, to znamená, že i azerština tady v Azerbajdžánu a severním Iránu a turkmenština, ale například i na Balkáně jednotlivé dialekty turečtiny, jak gagauzština v Moldávii, oranžové by byly například tatarština, kazaština, kyrgyzština, zelené by byly uzbečtina a ujgurština a ty modré by byly ty sibiřské jazyky, jako například tuvinština, jakutština a tak. A byste se chtěli podívat na ty čísla, tak s tím střízlivým velice odhadem, teda turečtina měla něco kolem 80 milionů, spíše více, uzbečtina 27 milionů, ázerština 23 milionů a pak už to jde méně pod kolem 10 a méně milionů. A aby jsme si udělali představu o té jazykové komunitě. A trošku problém vlastně v turečtině je, že turečtina jako jazyk nerozlišuje slovo turecký a turkický. A to znamená, že to neexistuje ani jako koncept. Co to znamená pro to jazykové postoje, je, že z pohledu Turka ty ostatní jazyky jsou vnímané spíše jako, nebo blíže jako jednotlivé dialekty turečtiny, než jako samostatné jazyky. Um, Což se například ukázalo, i když padl Sovětský svaz, tak Turci se pokoušeli svolat jako celoturkické, panturkické sjezdy a očekávali, že se tam bude mluvit nějakým turkickým jazykem, tedy především turečtinou. Co se ovšem stalo je, že když se tam sjeli ty zástupci z těch různých podsovětských zemí, že, tak všichni spolu mluvili naopak rusky. Jo. Takže tady máme článek a jeho headline je Türkçe jerinek Rusça konuştular. Namísto turečtiny mluvili rusky. Podívejme se nyní na demografii turečtiny jako takové. A to znamená, kolik mluvčí turečtiny ve světě bychom našli. Když se nad tím zamyslíme, tak nás napadne několik problémů. Například, koho budeme považovat opravdu jako mluvčího turečtiny, jestli jenom osoby, které mají turečtinu jako mateřský jazyk, nebo i nějaké další úrovně znalostí, kde bychom udělali tu hranici, ale také to, že my pokud je chceme spočítat, tak se vlastně potýkáme se sčítáním lidu z jednotlivých zemí světa, kde ne každé sčítání by nutně vyžadovalo data o jazycích, kterými ty osoby mluví. Když se podíváme tady na ten graf, tak tady teda dominuje zcela Turecko first language speakers. To znamená, asi 80% tureckých mluvčích bychom našli v Turecku jako osoby, které mají turečtinu jako svůj mateřský jazyk. A další výseč by bylo Turecko second language, to znamená například občané Turecka, například, kteří mají kurčtinu jako první jazyk a naučili by se turečtinu jako druhý jazyk, například ve škole nebo ve společnosti. Zde ty růžové budou asi teda země Blízkého východu, kde bychom měli také velké komunity tureckých mluvčích v Iráku, v Sýrii a tyto modré budou, řekněme, asi zbytek světa, kde nám tedy dominuje pravděpodobně tohle, to bude Německo, ta výseč modrá, světle, Francie a tak dále. Pokud bychom tedy chtěli udělat nějaký přímo číselný odhad, tak by byl 80 milionů a spíše více než 80 milionů tureckých mluvčích.
Podívejme se nyní na to, jaké máme komunity Turků mimo Turecko. Když se podíváte zde na tu mapu, tak ta intenzita sytost barvy by nám přibližně říkala, kolik je tam Turků v těch jednotlivých zemích. Když se na to podíváte, tak tady nám jednoznačně vévodí Německo se 3 miliony, že těch Gastarbeiterů, tedy potom Irák s 1,5 milionem, ten odhad je tam opravdu jako ale divoký, přičemž údaje o tom, jaká je schopnost hovořit tím jazykem, je ještě horší. Francie s 1 milionem, Velká Británie, Rakousko, Nizozemí po 500 000, Belgie, Švédsko, Švýcarsko 100 000. A potom máme i další oblast, že těch zemí, území, které patřily Osmanské říši, například Bulharsko, kde máme 3/4 milionu tureckých mluvčích, Makedonie 200 000, Řecko 100 000, především v Práky, Kosovo 75 000, Rumunsko a mě v Dobrudže 50 000. Ovšem netýká se to tedy pouze Evropy a Blízkého východu, ale turecké mluvčí nebo Turky bychom našli i na dalších územích, například v USA, v Austrálii jsou také velké komunity. Dobře, zde máme ještě jeden bod týkající se meschetských Turků, protože někdy ty historie, no, dějiny těch jednotlivých komunit jsou opravdu divoké. A například meschečtí Turci, já to pouze přečtu, jsou skupina mluvčích turečtiny, která sídlela na Kavkaze původně v oblasti Meschétie a etnicky šlo původně pravděpodobně o Gruzínce, kteří v době Osmanské říše přešli k používání turečtiny. A v 19. století oblast obývaná meschetskými Turky přešla pod správu Ruska a během druhé světové války byli tyto meschečtí Turci kvůli podezření z kolaborace přesídleni z Gruzie do střední Asie, že je to potkalo více komunit, do Uzbekistánu, Kazachstánu, Kyrgyzstánu. A to v počtu přes 100 000 osob. A po smrti Stalina byla celá skupina rehabilitována, ale nebyl jí dovolen návrat. A v roce 1989 došlo ke střetům mezi těmito Turky a Uzbeky a velká jejich část emigrovala do různých částí Sovětského svazu. Dneska žije většina těch Turků v Kazachstánu, Azerbajdžánu a v různých metropolích Ruské federace a jen malý zlomek obyvatelstva se vrátil zpátky do té Meschety. Dobře, podívejme se nyní na minoritní jazyky v Turecku. To znamená jazyky, které teda zaprvé mohou mít různý právní status v tom tureckém státě, ale které sdílejí tu jazykovou krajinu, ten jazykový prostor spolu s turečtinou a tím na něj i působí. Tady máme graf, kde jsou jednotlivé jazyky vyjmenované. Není úplně možná šťastně zvolený, protože ta kvantitativní osa je v milionech. To znamená, že většina těch jazyků, že jsou naprosto titěrné čárky pouze. Nevadí. Vidíme, že ten největší jazyk minoritní by byla kurdština, především ta verze kurmanží, kterou by se tedy mluvilo v jihovýchodní Anatolii, v těchto oblastech. Potom zde máme ale i zazaký, to znamená další verze kurdštiny, především centrální Anatolii, například oblast Elazığ. Dále arabština především v provinciích Hatay, Kilis, takhle na hranicích se Sýrií. Další turkické jazyky, například tatarština, pomačtina, komunitu jednu například, co můžu zmínit, je v Polatli u Ankary, komunita tatarských mluvčích. Dále zde máme bulharštinu a zároveň s romštinou, protože někteří romští mluvčí v Bulharsku zároveň hovoří bulharsky, turecky a romsky, nebo dokáží ovládat všechny 3 jazyky a někteří se přestěhovali do Turecka. To znamená, že máme ve velkých městech nebo i v Tráky komunity tady těch gotů, řekněme, nebo ne, ani ne bilingvních, ale trilingvních mluvčích. Láština
a arménština by byly jazyky, které mají ještě živou komunitu v oblasti východního Karadeny, z východního Černého moře, někde u Rize, Hartvinu. A já jsem měl jednou to štěstí i s Jakubem Koláčkem, když jsme cestovali, byli jsme v pohoří Kačkar, tak jsme měli tu šanci poslouchat chvíli děti, jak mluví lásky, což se nestává každý den, jelikož ta komunita má dneska nižší desítky tisíc mluvčích. Čerkeština různě po Anatolii, také řečtina, další jazyk, který má takový, že historicky zvláštní status, když se vzpomeneme na to, co se dělo vesmírně a tak dále. Například v Istanbulu, když člověk jede parníkem na ty Princovy ostrovy, na ty Adalar, tak pořád ještě občas může zaslechnout nějaké slovo řecky, jinak ta komunita je spíše skomírající.